Pavlík ještě vybojoval Kotouč a sám se zapojuje do téhleté gólové kombinace. Tak to byla odměna pro hradeckého hokejistu. Prosadil se i tímto gólovým zakončením. Radovan Pavlík, tím, kdo mu nahrával a podílel se na této úvodní hradecké brance, byl Lalancet, takže kombinace Pavlík, Lalancet a znovu zakončující Radovan Pavlík. Okuliár stahuje si ještě Kotouš na střed kluziště a dobře se mu tam nabízejí spoluhráči, nakonec Zachar zvyšuje na 2-0. Podíme se na to ještě jednou. Matěj Tomek, možná to bylo vidět, i teď z toho jeho zákroku čekal střelu na zdálnější tyč, ještě si pobíjel ze své pozice, ale Zachar tuhletu střelu přes Beka, tedy spoza obránce, zvládl velmi přesně. A teď dostávají Kotouš bez větších problémů do středního pásma. Jergl tam teď fauloval Strejčka. Strejček s velmi bolestivou grimasou se teď sví na hradeckém ledě. Tam to vypadalo, že ta Jerglova hokejka sjela zřejmě někam do nechráněného místa. Rozhodčí se zřejmě ještě budou také radit. Já poprosím režii, jestli eventuálně máme k dispozici některý z opakovaných záběrů. Tady stále vidíme ještě obránce Litvínova Jana Strejčka v bolestivé pozici. Jergo tam vytrčil proti litvínovskému obránci čepel své hole, která Jana Strejčka zasáhla. Rozhodčí byli pozorní a Jan Strejček, to je bek, který pokud to bolí, tak to opravdu bolí. Blaine neměl to na střelu, ale pozor na tuhletu dorážku, která přeci jen končí gólem a tím, kdo se prosazuje, je, dámy a pánové, hradecký útočník Matěj Chalupa. Ještě před pár týdny litvínovský hokejista se prosazuje právě proti Vervě v tomto zápase. U této šťastné dorážky, na kterou už Matěj Tomek v litvínovské brance neměl nárok.